těch 30 nebo 31 letech poprvé v životě vidím ten cyklus stromu, kdy ten strom na jaře vypučí, vykvete, pak má ty třešně, pak opadá listí a v zimě zapadá sněhem a pak na jaře znovu zase vypučí. A tohle já jsem si vlastně uvědomil, že jsem za těch 30 let dosavadního života ve městě neměl vlastně možnost vidět, jo? Že toto sepětí s tou přírodou, ta každodennost toho kontaktu, že mi prostě chybí, jo? Že tohle to chci zažívat. Před rokem 97 jsem vlastně měl ty tendence vypadnout z Prahy. V té době vlastně jsem pracoval jako manažer v kultuře. Měl jsem agenturu, jezdil jsem s kapelama, s divadlama po Evropě a vedl jsem kulturní centrum v Praze. Takže ten život můj byl jako hodně intenzivní a vlastně jsem byl pořád na cestách. 250 dní z roku jsem byl na turné. Takže pro mě už potom tenhle ten život byl strašně únavný a chtěl jsem vlastně si najít něco na vesnici, kde budu moct se opravdu usadit. Tak. Jsi jak pod svůr Mikeš, viď? Tak, tak. No, v Praze jsem žil 30 let a právě v tom 30. roce jsem se rozhodl teda z Prahy odejít a vlastně mi bylo tehdy jedno, kam půjdu, jo. Takže já jsem cestoval po celé republice, měl jsem vytipovaných asi 50 baráků, jo, usedlostí, statků, ale vždycky tam byl nějaký problém, vždycky prostě mi něco nevyhovovalo. Já jsem chtěl mít dům, který má sad, který je na samotě, který má potok a měl jsem určitý finanční prostředky, který jsem věděl, že prostě víc nemám, takže to taky byl určitý limit. No ale nikdy se mi nelíbilo tak, jako na Broumovsku. No. A když jsem viděl tenhle dům, tak to v podstatě rozhodlo, protože tady se mi líbilo nejvíc a tady jsem nakonec skončil. Na Broumovsku je největší téma odsun Němců, že jo? Ta moderní historie, protože to, že se na nějaký politický úrovni udělají nějaký gesta, nebo že se založí Česko-německý fond budoucnosti a podobně, to je sice hezký, ale tady si myslím, že je jeden problém a to je ten emocionální dluh, jo? Že tady došlo k jako velký emocionální křivdě, zejména tím, že bylo těm lidem odebraný teda občanství a následně samozřejmě i majetek a byli poslaní do země, ve které nikdy nežili, tak to je prostě taková určitá forma prokletí, která tady nad tím krajem pořád leží a tohle si myslím, že je potřeba se k tomu pořád vracet. Já mám barák po vyhnaných Němcích, Valclovi, rodina, kterou už asi nikdy neuvidím a kterou se mi nepodařilo dohledat, i když jsem se o to pokoušel. Problém toho regionu je ta vykořeněnost, že ty původní obyvatelé, kteří tam žili 700 let, tak ty byli vyhnaný po válce a přišlo tam úplně nový osídlení. A já jsem jeho vlastně součást, až už třeba nějaký čtvrtý nebo pátý vlny toho doosidlování pohraničí. Mě začalo zajímat vlastně oživování té historie. Takže jsem se začal zabývat sbíráním historických materiálů, fotografií, pohlednic, map, grafik historických a z toho vlastně teď sestavuju publikace, kterýma se snažím přiblížit vlastně historii toho kraje jednak místním, který tady žijou dneska a který vlastně nemají žádný sepětí s tím krajem, ale zároveň i vlastně těm odsunutým Němcům, s kterýma jsem se začal stýkat, od nich čerpat tu historickou paměť. Spousta z nich má strašně zajímavý osudy, který velmi hrdině nesou.
tyhle ty knížky, které se snažím dělat, jsou dělané ve stylu takovým, aby ty lidi přitáhli k zájmu o ten region trošku hlubšímu a přivedli i do těch nejmenších vesniček. Pro ty místní lidi si myslím, že tahle ta práce je důležitá z toho důvodu, že se dozvídají o historii, kterou taky neznají. Protože sem přišli v 50. letech, ale ten kraj má historii, která je zaznamenaná od roku 1250, to znamená 700 let. Pro mě ta práce publikační je vlastně cesta, jak se přiblížit k tomu místu a vlastně tam zapustit kořeny. Samozřejmě Prahu mám rád a mám o ní poměrně povrchní znalosti, které mi dostačují na to, že jsem tam žil 30 let, tak v podstatě jsem to bral jako takovou nějakou běžnou součást mého života, ale nikdy by mě nenapadlo dělat třeba knihy o Praze. Jo. Tady mě to jednak oslovilo, ta historie i ta atmosféra toho kraje, ale zároveň cítím vlastně možnost tady zapustit kořeny právě prostřednictvím té práce, kterou dělám.